Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího mýho videa. U dalšího mýho videa. Jo. Hlavně, jestli znáte Kačku a Štejnovou, tak vám říkám, já bych, protože kvůli ní mám rozbitý obočí, natrženou ruku. Zničila mi kalhoty školní a mikinu. Kopala mi do dveří. Zničila mi telefon. Prostě nadává mi, kope mě prostě. Takže Kačka Arkštejnová už u mě skončila. A tady mám Tomáše Pečinku. Čau. A tady můj úžasnou kočičku. Já se omlouvám lidi, já jsem si musel udělat nový kanál, protože Kačka Arkštejnová mi ho zablokovala. Tak já jsem mi ho zablokoval taky. To si zaslouží. Že jo, Tomáši? Jo. A Martin Hladil, to je to samý. Teda Martin Hladil je rozhodně lepší než Kačka Arkštejnová, teda to musím uznat. A jenže Martin Hladil taky kouří, takže... A to video, jak on dá takhle na YouTube, na jeho kanál, že já kouřím, tak to není pravda, jo? Možná on kouří tak. Jo, on ty vymýšlí strašně moc. Mě ukecanej. Kámo, já nevím, že to bude vidět, ale... Jo, je to vidět. Takže takhle a Martin Hladil taky kouří, já nekouřím a Tomáš taky nekouří, jenom Martin kouří. A mě to úplně strašně blbý. Právě by se měl Martin Hladil vzít Martin Hladil by si měl vzít za ženu Kačku Arkštejnovou. Rozhodně teda jako. Ten nejhnusnější holka, kterou jsem kdy viděl. Zapruví, nadává, uráží a všechno ničí. Ničí všechno. Říkala, že má hnusný mobil a to nemá, co ona říká, protože žádný nemá. Říkala, že má Samsung A7, to by ho teda, to teda nemá. Ona má tu nejstarší Nokia, co je. Ta nerozbitná ještě. Tlačítková, fuj. Takže to jsem vám chtěl říct a zatím... Je to prostě kunda. Ne, jinýma slovama se to nedá říct. A to máš Pečinka tady pary GTA 5. Opět jsme u mě doma. Že jo, Tomášku? Jo. A tak to je všechno, co jsem vám chtěl říct a ahojda.